Já jsem tady v tom polozbořeném stanu. Nemusel jsem stavět a bourat svůj stan. Tady je záchod. Ta sprcha tady byla zajímavá, prostě jenom hadice na záchodě. Že se jdu koupat a potom vyzkouším mořský traktor. Tak, toto je ono. Jo, takové vlny. To je paráda. Já to zkusím otočit. Jo, docela to zatačí. Pohodička. Teďka dopředu. Co takové se vždycky chtěl postavit? Já jsem na to neměl prostředky, hlavně čas. Výhled na město Saranda. Krásné skály. Myslím si, že to je lepší než normální šlapadlo. Když to je tak nějak lehčí, já prostě to vůbec nemakám. A ono to jde. A tady je kemp celé jeho krásy. Jo, a vidíte tam tu cestu nad kempem? Tak ta byla úplně psycho. Já jsem přemýšlel, jestli to vůbec ubrzdím. Jsem zvědavý hlavně teďka, jestli ji vyjedu, až budu chtít vypadnout z kempu. Jak já teďka nabíjím, ještě si dám nějaké jídlo. Taká pohodička, protože já dneska asi budu mít jenom 30 km zhruba. Takže se mi dobře pojede. Žádné kopečky. Budu si to vyloženě vychutnávat. Jako třeba teď. Tak se loučím s tímto úžasným místem. A teďka mě čeká tady ten kopec. A docela to jde. Tak to byl fast forward do stínu. Ty vůbec se mi zvedá přední kolek. Trochu předklonit. Ten záliv, který jsem včera viděl ve tmě. Je taková pohoda, že to trochu nudá. Pojedu v protisměru, je to hezčí výhled. Tam jak končí to moře, nebo jak se zatáčí, tak tam někde je Butrint. Krásné památkové místo. Tam to je Korfu. Jsem v parku Kombeta Butrunt a ve městě jsem si koupil pár dobře. Jsem si je tam snědl a vypil. Jinak tady někde by měly být různé hrady na kopcích, tím žádný nevidím.
přímo u hladiny moře. Tady je další hrad přímo před náma. Tak na to, že tady je most. Ne, tady je ten. Takže jsem našel vstup. Tak jsem tady. Oni tady mají českého psaného průvodce. Neuvěřitelné. Třetí před Kristem, druhé našeho typu čtu, šesté, třinácté a šestnácté. Bylo to důležité obchodní centrum, kde se zastavovali námořníci a obchodovali tady. A tady je Benátská věž z 15. a 16. století. Toto je římský dům. Moc z něho teda nezbylo. V podstatě zbyl celý půdorys. Neví se přesně, co to bylo. Mohl to být buď gymnázium, anebo privátní dům někoho. To je mnohem větší, než se zdá. Tady jsou další nějaké výplňky. No a tady je prostě strašně moc různých kamenů. Se podívej do mapy. To na mapě vůbec není nějak označené. A vypadá to přitom velice zajímavé. Jaké místnosti. Nevím přesně, co to znamená baptisery. Ale jsou tady krásné mozaikové podlahy. Vlastně jedna je přímo tady. Akorát je asi zasypaná štěrkem. Tady je studna. No a tady jsou potom nějaké další místnosti. Otázka je, jestli tohleto je zanesené hlínou a původně to bylo tohleto třeba jako dveře nebo okna. Já si myslím, že ta hlína byla níž. Tady to je další anonymní památka, která vlastně není žádný popis. Dřeš to má jako rybník. Tak teďka jdu na tu dvojku. A to je fontána. Je zasvěcena nějaké nymfě z 6. století před naším letopočtem. Toto je zezadu té fontány. Je to teda plné vody. Konečně ta velká bazilika je taky z 6. století. A byl to prý nějaký kult z počátku křesťanské kultury. Nějaké brány. Tak to už bude asi ono. Brána k jezeru. Mně to moc jako brána nepřijde. Tady je ta brána. Vypadá zajímavě. Je ve velice tlusté hradbě.
poměrně malá. A jsou tady schody. Tak jdeme dál. Tady jsou všude krásné a docela silné hradby. To je prý brana levu. Jaké divné slovo. Ten jejich průvodce je totiž psaný takovou hodně zlámanou češtinu. Do Lion Gate, aha. Něco mi říká, že ta hlína taky byla níž. To se mi nezdá, že by tady chodili tak nízcí lidi. Vyko má způsob, jak držet tři věci najednou. V jedné ruce GoPro, v druhé leták a mobil připravený k focení. Toto opět nevím, co je. To mohla být i kuchyně, mohly tady být kamna a tak dále, nevím, těžko říct. Tak to je ta věc, která nevím, co je. Z druhé strany zrzadu. Tady jde vidět, že se tady něco rozebíralo. Že tady jsou vyskládané kameny. Archeologové tady řádili. No, takže tady je jenom hradba. Tak se dostávám k hradu, který byl postavený Benátčany, to znamená ve středověku. Jo. A je to tady pod dozorem kamer. A tenhle výhled už nevidět. Já jsem ještě nebyl, tam někde bude ten amfiteátr. A tam po té cestě jsem přijel. Tak jsem z hradu došel až k amfiteátru. Někteří lidi hodně investovali do amfiteátru. Starověk tím žil divadlo a tak. Starověký Řím, starověké Řecko. Tady udělali podlahu, protože jinak tady byla všude voda. Tady se hrálo. Tam byli lidi a dívali se. Vlastně pořád ještě probíhají vykopávky a třeba tady se můžu podívat na nějakou mozaiku. Musím říct, že jsme tady pěkně neukázení turista. Že tady ostraha musela okřikovat a hledat se s nima. Ne, že by poslechli, ale hádali se. Je jakási věž a u té věže je jama. A tady je do not enter, takže tam se nesmí. Tady asi probíhají vykopávky ještě. Už jsem u výstupní brány, kde na mě čeká moje kolo. Nechali mě ho tady ve stínu a chráněme. Zdraví, jestli to bude něco stát. Wow, to bylo tvrdé. Hello. Hello. Tak jsem tu jenom já a to auto. Teďka vyjede z vody druhé lano. Stará, ale jednoduchá technika. A plujem. Nice to meet you.
goodbye. Bye. Do Řecka. Do Řecka, jo, tak to máte na dlouho. Koumejte tu elektriku, jak tam mají pověšenou cihlu a kámen, aby napnuli dráty. Toto je ten slavný Triangle Castle nebo i trojúhelníkový hrad. Má to tři kulaté věže na koncích vlastně. Jo, tam jsou mříže. Když se dovnitř nepodíváme, jedině přes mříže. Vevnitř je prostě tráva. Jdu někde tam. Takže tady všichni vítají v Řecku. To je možná dobře, protože už mám zase internet. Jak tam někde ještě akvadukt. Tam, jak vidíte, takové ty různé věci ve vodě. Jsou kanály. Všude jsou kanály s vodou. A je docela čistá. No jinak, mi zbývá 26 km do řeckého kempu, který se jmenuje Free Camping. Takže to bude možná jenom nějaké místo na pláži. Což je ale dobře. Protože takové místa já mám rád. Tamhle v dálce to bílé s tím minaretem, to je mešita. Čeká mi teďka nejnáročnější stoupání dne, 150 metrů. Jsem vám chtěl ukázat tenhle ten barák. V podstatě je to barák na sloupech, což může být praktické v povodňové oblasti. To bude vlastně 9. země mojí cesty. Je to už EU a už taky chytám evropský signál, takže moje data platí. Ale bude problém se tam možná dorozumět. Záleží, jak budu umět anglicky, protože já řecky neumím ani ňu. A i když písmenka zrovna trochu umím. Alfa, beta, gamma a tak dále. Ale na nějaké čtení to moc není. A slova asi neumím žádné. Další věc, co byla zajímavá v Albánii, bylo, že ženské mě většinou vůbec nezdravili, ale to neplatí o těch mladých holkách. A chlapi jo, ti zdraví v každém věku. Jinak tady je to také zvláštní. Jsou tady opuštěné benzínky a vedle toho stojí vily. Němci byli vždycky takový neteční v tom zdravení. Ale tady Němci, co jsem potkal v Albánii, tak zdraví. Říkají bravo, anebo ještě ukazují takhle. A stále tady potkávám Čechy. A dokonce jsem tady viděl auto s americkou poznávací značkou, z USA. Tak, tady je vodní kanál a je docela čistá voda. Tuto krásnou novou silnici, po které jedu, tak na mojí mapě je vyznačená jako polní cesta. Albánie, budeš mi chybět. Tady čím dál víc aut s řeckou poznávací značkou, ale občas se tu najde i auto bez poznávací značky. Že first exit, toto je vtipný kruhák normálně. Ten kruhák má jenom dva výjezdy. Tak to jsem ještě nežral. Jsem asi nějak špatně odbočil. Jsem v Hellasu místo v Řecku. Myslím, že s tím jazykem budu mít trošku problém.
Tady u pláže kempuje pár lidí. No camping. To naštěstí není pláž, na kterou jedu já, takže v klidu zatím. To už jsem. Jsem radši vypnul světla, protože jsem potkal takového hodně velkého vlčáka a spoustu dalších psů. Já se tím nejdřív rozhlídnu. Aha, vidíš, tady je spousta pejsků. A je to taky krásný západ. Podívejte se. Tak jsem si tady na pláži udělal dobrou šmakuládu, tortelíny plněné masem a tuňákový salát s kukuřicí. Protože mám málo sladké vody, tak jsem nabral do ešusu trochu mořské vody, protože stejně bych si do toho potom dával mořskou sůl.